Krásný dobrý den, milí diváci. Já vás s radostí vítám u dalšího online rozhovoru. A dnešní hostkou je Markéta Vránová, terapeutka introspektivní hypnózy. Markétko, vítejte. Moc děkuji za přivítání, Adriánko. Moc si to vážím, že jsem tady s váma, že mám tuhle příležitost vůbec mluvit, něco sdílet. Já bych se vás na úvod zeptala vlastně, já už jsem to trošku naznačila, ale kdo jste a co děláte, co od vás diváci vlastně můžou čekat? Tak ještě jednou, mé jméno je Markéta Vránová a v České republice jsem vlastně terapeutem pro introspektivní hypnózu a terapii minulými životy. Jsou to obě dvě, já se teda možná k tomu spíš dostanu později, detailněji. Každopádně cílem obou terapií je najít pravý původ našich problémů, a to jak fyzických, tak psychických, emocionálních. A ten původ můžeme najít jak v současném životě, tak mnohdy to bývá právě v životech minulých, prenatálním období, a nebo za to můžou i takzvané ztracené duše. Tak to je takový jako všeobecný. Markétko, když se řekne hypnóza, tak někteří lidé můžou být trošku vyděšený, protože z filmů a ze seriálu známe, že vás někdo úplně zbaví vědomí a naprogramuje vám do mozku, co on chce. Jak to vlastně funguje? Tak v první řadě musím říct, že introspektivní hypnoza není klinická hypnoza. Jo? To je introspektivní hypnoza v podstatě metoda, která jenom využívá určitých technik z klinické hypnozy, ale jde právě dál, jde třeba do těch minulých životů. Takže tak. A co se týká právě toho, co jste říkala, že my z těch hollywoodských filmů hodně často vídáme to, že třeba někdo je zhypnotizovaný a jde vyloupit banku, tak to vlastně vůbec nefunguje. Je to o tom, že vlastně my v hypnoze se nalézáme vlastně minimálně dvakrát denně, a to před usnutím a vlastně po probuzení. A je to takový stav, kdy v podstatě my vnímáme všechno, co se kolem nás děje, takže když soused bude vrtat právě vrtačkou, tak my ho v té hypnoze budeme slyšet. Většinou se nacházíme, nebo klienky se nachází v takzvaném právě alfa stavu. No a jsme schopni i v podstatě kdykoliv z té hypnozy vyskočit, když se nám něco nelíbí, tak můžeme říct stop, končím, jdu domů. A další důležitá věc je ta, že říká se, že člověk není schopen udělat třeba bankovní loupež v hypnoze, pokud by toho nebyl schopen to udělat ve skutečně reálném životě. Takže na základě jeho morálky, pokud ten člověk je schopen třeba zabíjet, tak pokud mu terapeut hypnoze řekne běž a zabij toho člověka, tak ten člověk to udělá, protože je to jakoby jeho nějaká podstata, nebo má to ve své morálce. Součást jeho morálky. Takhle. Takže z mýho pohledu hypnoza je bezpečná metoda, není důvod se jí bát. A jak říkám, jako člověk se v hypnoze vyskytuje minimálně dvakrát denně. Ale ono to nemusí být jenom před usnutím a po probuzení, ale třeba i v autě občas se stane, že jedeme a zapomeneme odbočit. A v ten moment, kdy my si to vlastně uvědomíme, ježišmarja, my jsme zapomněli odbočit, tak my jsme v tom momentu byli právě v hypnoze. Jo, v tom hypnotickém jakoby stavu, v tom tranzu. Takže je to skutečně stav, který je nám všem blízkým a jsme v něm, zkrátka. Čemu vy jako terapeutka tento stav můžete použít? Co se tam může změnit v našem vědomí nebo nastavení člověka? No, ono jde o to, že my když vlastně jsme v takovém tom běžném třeba pracovním dni nebo v tom normálním dni, kdy na nás různě doléhají takové ty rušivé vlivy, přemýšlíme nad tím, co musíme nakoupit, co musíme zařídit a tak dále, tak my v podstatě nejsme schopni až tak jako upínat tu pozornost sami na sebe, nejsme schopni se soustředit na vlastně na to, na co chceme. A právě během té hypnózy, ale jak říkám, introspektivní hypnóza není klasická klinická hypnóza, každopádně během sezení u těchto dvou metod
tak my se přemostíme z vědomí do podvědomí klienta. A to se děje právě určitými postupy. A to má introspektivní hypnóza jiný postup. A ta druhá metoda nebo terapie minulými životy od doktora Jose Luise Kábuliho, tak ta na to jde taky trochu jinak. Každopádně cílem našim je se dostat právě z té oblasti vědomí do toho podvědomí. A tam vlastně nalézáme veškeré ty odpovědi na ty otázky, co člověka trápí. A v podstatě já jsem jenom takový jakoby průvodce, protože člověk, který je u mě na sezení, tak je ten, jehož duše ho vede přesně tam, kam ho má vést, kde je ta odpověď. Takže my jsme schopni vyléčit v podstatě sami sebe. Jaký je rozdíl mezi těmi metodami, jak už jste to trošku naznačila? Tak jakoby základní rozdíl je právě v tom začátku, v tom zavedení do toho podvědomí. U introspektivní hypnózy tam se právě využívají už techniky vlastně z klinické hypnózy. To jsou speciální různé druhy technik a v podstatě cílem je uvolnit mysl i tělo toho člověka. No a kdežto vlastně u té druhé terapie, tak tam se jde skrze emoce. A z mýho pohledu je vlastně ta terapie minulými životy neskutečně rychlá. Jo? Tam jsme schopni být v podvědomí, dejme tomu během 10 minut, ani ne. Opravdu je to tak rychlý, že díky těm emocím, které se váží k tomu danému problému nebo těm symptomům, tak my je sledujeme. A sledujeme je tak dlouho, až nás zavedou tam, kam potřebujeme. To znamená k té události, kde ten problém vznikl. A to může být právě, jak už jsem říkala, v tom současném životě, ale mnohdy je to právě v těch životech minulých, anebo zase prenatální období, nebo ty ztracené duše. Se kterým tématem se na vás klienti obrací nejčastěji, nebo co je teďka aktuální téma? Já bych řekla, že v poslední dobou teda se hodně množí právě případy takových těch úzkostí, těch strachů, depresí, smutků. Někdy mají klienti i pocity takového nenadálého vzteku. Hodně často se obrací i takový to klasický nízký sebevědomí, nedostatek sebelásky. To bych řekla, že je to takový to stěžení. A v podstatě ještě samozřejmě fobie. Jo? A řekla bych ale, že opravdu skutečně těch fobií, úzkostí, panických ataků, to jsou takový ty nejčastější problémy. A pak samozřejmě vztahy a nízký sebevědomí, to bych řekla, že vede taky hodně, jako v těch příčkách je to hodně vysoko. Skoro bych řekla, že jako až není člověka, který by neměl nízký sebevědomí, nebo kolikrát jako člověk si řekne, ježiš, tenhle člověk přece nemůže řešit nízký sebevědomí, protože to zdání klame. Jo. Potom, když se s těma lidma bavíte, tak vlastně zjistíte, nebo zjistíme, že jsme na tom všichni úplně stejně. A že máme všichni hrozně jako ty problémy podobné. A tak je to občas fajn zjistit, že v tom nejsme sami. No a taky vidět, jak z toho ven, že jo? Přesně tak. A proto teda si myslím, že my teď žijeme v době, kdy my máme hrozně moc právě nástrojů k dispozici, kdy my si můžeme právě pomoct. Což teda introspektivní hypnoza i ta druhá terapie, to je jeden z mnoha. Samozřejmě je tady spousta metod a každý by si měl vybrat tam, kam ho to táhne, nebo co ho osloví. Ale myslím si, že jako můžeme opravdu tak být šťastný, že máme toho tolik k dispozici. A jinak to právě, když se vrátím k té introspektivní hypnoze, k těm rozdílům, tak to mi napadá, že právě introspektivní hypnoza, na rozdíl od takových těch technik regresních, které jsou v současné době v České republice k dispozici, tak je jiná v tom, že my se velice často právě pohybujeme v tom současném životě. Protože, jak už jsem říkala, tak lidi opravdu řeší, ať už to nízký sebevědomí, hodně se řeší šikana třeba v období dětství, dospívání. Řeší se opravdu třeba hádky rodičů, řeší se i právě sexuální nějaké obtěžování, znásilnění. Jako jsou to opravdu
Tahle metoda není, nebo obě ty metody nejsou o tom, aby jsme chodili do minulých životů pro zábavu, ale my tam chodíme velice často do těch různých vzpomínek, a to nejen teda do minulých životů, ale do té současnosti, kvůli tomu, aby právě jsme umožnili duši toho člověka znovu prožít tu situaci danou, ten prapůvodní moment, správně to pochopit, odpustit. Velkou roli hraje odpuštění vlastně i v této metodě nebo u obou těch metod. Já jako už jsem se dostala do stádia, že v podstatě já to beru tak, že s introspektivní hypnózou jsem dostala k dispozici určitý balíček nástrojů a pak vlastně s terapií minulými životy jsem dostala další mnohem větší balíček nástrojů. A výhoda vlastně těchto obou metod je v tom, že já to můžu pak kombinovat. Já se většinou, když právě ke mně přijde člověk, tak na první sezení, tak my vlastně spolu děláme takový velký rozhovor a na konci mu doporučuji, jakou tu metodu bych zvolila, minimálně pro začátek. Ale když už se potom to sezení rozjede a mně se tam objeví něco, co vím, že řeší dobře právě ta metoda, ať už terapie minulými životy, anebo právě introspektivní hypnoza, tak využiju tu danou techniku. Takže v tom vidím další neskutečnou výhodu vlastně obou těch metod. Přitom každou tu metodu vytvořil jiný člověk. Vlastně v případě té introspektivní hypnózy, tak tam její tvůrce Kolumbiec Aurelio Mejía a v tom druhém případě to je argentinský lékař. A obě ty metody vznikly, je to nějakých 30-40 let naspátek. Takže pro mě bylo jakoby i spíš takovým překvapením, že jsem to třeba už tuhle metodu neobjevila dřív. Vy jste říkala, že skoro všichni máme nějaký problém se sebevědomím, ať už prostě skrytě nebo otevřeně. To je, že jsme něco jako všichni vědomě, jako kolektivně provedli v minulém životě, nebo co se stalo? Ne, to právě jako tam jsem si všimla, že to nízký sebevědomí se většinou váže k současnému životu a většinou k období dětství. Hodně lidí z nás, nebo takhle ne hodně lidí, ale většina vlastně lidí, kteří ke mně chodí, tak právě třeba v dětství mohli mít jednoho z rodičů, který byl ten přísnější, který třeba je dostatečně nechválil a tak dále a tak dále. A ten člověk, respektive to dítě v té dané době, ta duše, ona to v podstatě vnímá trošku jinak než z pohledu té dospělé duše, z pohledu toho dospělého jedince. Takže ona si tam udělá určitá nastavení, a do toho dalšího, do toho svého budoucího života už se tak nevěří. Takže je to opravdu kolikrát i špatné pochopení určitých situací. A cílem vlastně i třeba to, co využívá právě v introspektivní hypnoze, je i dovolit tomu člověku to správně pochopit, protože to dítě chápe určité věci jinak, když je mu 5 let, a pak ten člověk to chápe jinak, když je mu 40 let. A už to vidí jinak, už se na to kouká jinak, už ví, proč třeba ty rodiče byly takový, jaký byly, jo, nebo ví třeba, co zase, v jakém prostředí vyrůstaly ty rodiče, nebo jeden z nich. A ono se to kolikrát táhne skrz vlastně i ty generace. Vy jste to naznačovala v průběhu našeho povídání, ale jaký vliv má na náš život prenatální období? Prenatální období, to bych řekla, že z hlediska vývoje duše opravdu stěžení v období. A protože je to kvůli tomu, že vlastně my, když jsme u maminky bříšku, tak my sdílíme s ní vlastně vibrační pole. My vlastně vnímáme všechno, co ta máma prožívá, na co myslí, co cítí, co se kolem ní děje. Ta duše skutečně slyší vlastně, když se o ní třeba baví rodiče a nedej bože, když někdo z nich uvažuje o tom, že třeba si to dítě nechají vzít, tak potom vlastně ta duše na úrovni toho podvědomí si zase opět udělá nějaké nastavení. A právě ten klasický případ, kdy rodiče uvažují o potratu, tak potom, když se ten človíček narodí, tak samozřejmě zapomene to, co se dělo nebo jaký nastavení si tam udělal. Ale má tendenci
se v podstatě stát jak kdyby neviditelným, protože má pocit, že ho chtějí všichni zabít, ale na té podvědomí úrovni. Jo. Takže je to většinou typ člověka, který se vyhýbá nějakým konfliktům, hádkám. Snaží se být skutečně jak kdyby neviditelný, jo. Nechce jako na sebe příliš poutat pozornost. Pak třeba další věc je, když například máma má nějaký těžký porod a opravdu trpí tou bolestí, tak to dítě, ta duše to vnímá. A zase tady velice často se může stát, že ten člověk má potřebu nějakým způsobem té mámě potom v tom životě jí jak kdyby pomáhat, kolikrát to můžou být velice často takový ty staří mládenci nebo ženy, které si nikdy už v tom nebožení nevdají a starají se o tu mámu, aby jí to vlastně vrátili, všechnu tu bolest, co ona si prožila, když vlastně ta duše přicházela na svět. Pak dalším třeba klasickým příkladem z toho prenatálního období, co se velice často stává, tak je, když vlastně žena otěhotní, a teď ten chlap říká, to bude 100% kluk, jako a přeju si kluka a všechno. No a jenže ta duše ví, že se narodí jako holka. A ona potom, když se vlastně narodí, tak ona během vlastně toho těhotenství, ona si tam vlastně nastaví to, že bude dělat všechno pro to, aby vlastně naplnila nějaký představy toho otce. Aby vlastně mu dokázala, že je stejně dobrá jako ten kluk, že si zaslouží žít vlastně. Je to těžké potom odprogramovat, pochopit, nebo jsou to situace, které poměrně za jedno sezení se dají zvládnout? Tohle se určitě dá zvládnout za jedno sezení. Tam jde o to, že vlastně se prochází celé to těhotenství, respektive klíčové momenty z toho těhotenství a ta duše vlastně, nebo duše, já říkám ta duše, ale je to tak, ten člověk vlastně říká, co tam zažívá, jak se cítí ta máma, co se děje v těch daných klíčových momentech. A zároveň já se dozvím, co mu to způsobuje nebo jak ho to ovlivňuje v tom současném životě. A vlastně my, když potom projdeme celý ten proces, včetně toho porodu, tak dochází k přestřihnutí šňůry, k vrácení vlastně různých emocí, protože se zjistilo, že opravdu my si potom jako duše neseme do toho budoucího života i právě třeba různé ty emoce té naší maminky, jo, nebo různý jejich záležitosti, protože v té době, kdy my jsme u ní v bříšku, tak my je pokládáme za svý některé ty věci, jo, ať už třeba nějaký strach, úzkost, smutek, tak my si to můžeme potom nést sebou do toho našeho života, takže vlastně tam je nutný udělat i třeba tuhle věc, vrátit všechno, co potřebovalo mámě, tak vrátit jí to naspátek. Taky, co je zase další věc, co se může stát vlastně v tom prenatálním období, tak je to, že ta duše se skutečně bojí jít na tento svět a to až tak, že část té duše tam může zůstat uvíznutá. A v tomhle případě je třeba zase tu část duše v podstatě dostat zpátky k sobě. No a jakým způsobem teda potom ovlivňují nás minulé životy? Co třeba nějaká tragická smrt nebo nedodržený slib? To, Adriánko, říkáte absolutně správně. Většinou právě v obou těch terapiích, tak ta duše nás zavede do minulého života, kde právě buď umřela nějakou tragickou, traumatickou smrtí, a nebo se tam stalo něco, kdy třeba dala slib nebo nějakou přísahu. Nebo to může být třeba poslední myšlenka před smrtí, předtím, než duše opustila tělo. A co se týká právě těch traumat, ty jsou asi tak jako největší a co nás nejvíc ovlivňují, tak tam jde o to, že když se děje něco traumatického, nějaká traumatická smrt, tak ta duše nemá dostatečný čas všechno dobře a dostatečně zpracovat. Vlastně na těch třech úrovních, vlastně na té fyzické, mentální a emocionální. A my si to vlastně, my opustíme jako duše, opustíme to tělo po smrti a pak jdeme do další vlastně inkarnace. Ale tím, že ta duše je věčná a neumírá a všechno si nese sebou, tak pro ní se to vlastně děje
neustále. Ta část té energie zůstává jak kdyby uvíznutá v té traumatické události. Tím pádem, když my se dostaneme do podobné situace v našem současném životě, tak se nám právě můžou objevit tyhle ty symptomy, které jsou spojené právě s tou traumatickou třeba událostí, s tou smrtí. A klasickým příkladem, který já ráda uvádím, je právě třeba jízda výtahem nebo metrem, kdy vlastně my, když vlezeme do výtahu, tak najednou máme pocit, že prostě nemůžeme dýchat, udusíme se, je nám hrozně, bouchá nám srdce. Ale ono té naší duši na té podvědomé úrovni to může ten malý prostor připomínat třeba to, že v minulém životě zemřela právě, když byla třeba zasypaná v nějakém dole. Takže ono se nám to jakoby promítá ty symptomy a proto třeba ta terapie minulými životy, tak ta hodně sleduje právě zrovna ty symptomy. Ty nás velice snadno a rychle dostávají do toho podvědomí, když to sledujeme. Vy vlastně pochopíte příčinu toho stavu v současném životě, zvědomíte to, něco tam proběhne odpuštění nebo nějaká náprava, říkám to správně? Ne, přesně, přesně tak, úplně naprosto správně. Vy vlastně skrze ty symptomy, skrze ten problém, tak jdeme, respektive ta duše toho člověka nás dovede do té prapůvodní události. A mým cílem je provést toho člověka, a teď vezmu příklad teda minulý život, provést ho tím minulým životem a najít tam odpověď vlastně na to, co způsobovala v současném životě. Takže občas je to taková detektivní práce, protože ne vždycky se to právě týká té smrti. Někdy se to právě může týkat těch slibů nebo přísah. A to je třeba, co je velice častý, tak to můžou být klidně sliby typu například kněz. Žena v tomto životě měla problémy se vztahama. Nikdy prostě, furt se jí to neustále opakovalo, nemohla najít toho pravého, v žádném vztahu nevydržela. A přišlo se na to, že pravý původ toho, proč jí se tohle dělo opakovaně, tak byl v tom, že v minulém životě byla knězem. A kněz vlastně dává vlastně tu přísahu, že bude zaslíben tomu bohu. Vlastně tam je spousta vlastně věcí se s tím váže. A ta duše samozřejmě tím, že si nese ten slib, tu přísahu v sobě dál, tak a tím, že vlastně první čas neexistuje, jenom mění to tělo, tak ona si to v sobě na podvědomé úrovni vlastně nese dál. Tím pádem ta žena v tom současném životě nebyla schopná vlastně být v tom vztahu, protože ona měla furt pocit, že jak kdyby podvádí Boha, nebo já nevím, jak to říct, ale zkrátka tohle je takový jako klasický případ, kdy za to nemůže traumatická smrt, ale kdy za to právě může slib nebo přísaha. Potom další věc je taková poměrně hodně častá, která nám může ovlivňovat náš současný život, tak to jsou právě ty poslední myšlenky před smrtí. Jo. Ať už je to, já nevím, nezasloužím si, aby mi bylo odpuštěno, nebo já se vrátím a pomstím se, tak tyhle všechny věci nám můžou v tom současném životě něco dělat. A právě tam je na tom to skvělé, že ten člověk řekne během toho sezení, co přesně mu to způsobuje. A tím, že my projdeme celý ten proces, ten člověk má možnost si všechno uvědomit, pochopit, případně hodně často tam může být to, že třeba nebyl schopen se rozloučit se svojí rodinou. To bylo hodně, často se tohle stává, když je to třeba nějaký voják, který byl potom zabit během války, tak neměl možnost se rozloučit s tou svojí rodinou. A kolikrát ta duše toho člověka ho tam vezme právě jenom kvůli tomu, aby třeba se rozloučil. Nebo ho může zase vzít do minulého života taky kvůli tomu, že třeba tam zabíjel nebo dělal nějaké utrpení a potřebuje odpuštění. S tím odpuštěním se celkově hodně pracuje, protože bych řekla, že to je taky hodně velká a posledná součást obou těch metod a pro naši duši bych řekla, že je to jedna z věcí, které jsou pro nás v životě důležitý umět odpouštět a nejen sobě, ale taky ostatním. Vy jste ještě na začátku rozhovoru zmínila ztracené duše. Je to tak? Říkám to správně? Nebo zbloudilé duše? Já teď nevím.
Já používám a mám ráda výraz ztracené duše, protože je to skutečně tak, že oni to jsou vlastně duše, které se po té smrti, když opustí tělo, tak jsou vlastně ztracené, nenajdou nebo nenachází tu cestu zpět a nebo nechtějí jít zpátky ke světlu domů. A ono těch důvodů, proč oni tady zůstávají několik, může to být právě z toho důvodu, že nevidí vlastně to světlo a to bývá velice často u sebevrahu. Protože oni v době, kdy vlastně spáchají sebevraždu, tak se nachází v určitým emocionálním stavu, hlubokým, kdy vlastně celkově jsou hodně dole a oni přes ten svůj, já nevím, dejme tomu smutek, neštěstí, opravdu nevidí to světlo. Nejsou tak dostatečně vybrači nahoře. Takže ty tady zůstávají velice často, sebevrazy, a pak jsou tady třeba duše, které nechtějí zkrátka opustit třeba svoji rodinu, chtějí dohlížet třeba na svoji vnučku, na svoje děti, nebo jsou duše, které nechtějí opustit svůj majetek, takže tady zůstávají. Těch důvodů, proč ty duše neodcházejí, je víc. Každopádně, co jsem zjistila, tak opravdu platí to, že v okamžiku, kdy se během sezení objeví nějaká ztracená duše, tak pro člověka, který je tam na tom sezení, tak je skvělá zpráva ta, že všechno, co mu ta duše způsobovala, tak odchodem té duše do světla, kdy já mu vlastně pomáhám odejít nebo pomáhám té ztracené duši odejít do světla, tak vlastně odchází veškeré symptomy, které mu způsobuje nebo způsobovala. A to zase se děje tím, že vlastně čím hlouběji ta energie se nachází v tom našem vibračním poli, tím větší má na nás vliv. A zase ta duše ztracená má určitá, že jo, má svoje nějaký, měla problémy, měla různé úzkosti, strachy, měla prostě zkrátka své nějaké zkušenosti, nějaké problémy. A vlastně nám se to promítá i do našeho jakoby života. A čím ona je hlouběji, tím je to znatelnější na našem třeba chování. Kolikrát se to pozná tak, když už je hodně hluboko, tak nám může někdo třeba říct, jo, teď jsi mluvil jako někdo úplně jiný. Jo, nebo teď je, kdyby si byl úplně někdo jiný. My sami na sobě to kolikrát můžeme i poznat tak, že třeba používáme hlášku, že mám pocit, že jsem v sobě mrtvá, nebo jako kdybych byla uvnitř mrtvá. Tak to kolikrát nemluvím já, ale to už může mluvit kolikrát ta duše. Ono jako opravdu je zvláštní, je hrozně důležitý toho člověka skutečně během toho sezení poslouchat a vnímat každé slovo, co říká a soustředit se na to, opravdu být s ním. A protože kolikrát ten člověk může říct nějakou větu, hlášku, která je potom pro mě znamením, že to nemluví už ten člověk, ale mluví to skutečně ta ztracená duše. A jinak, co je další zajímavá věc, tak co se týká té pomoci těm ztraceným duším, tak je to o tom, že vlastně my zase, nebo já, se snažím vždycky přijít na to, jakou smrtí ten člověk zemřel, proč nešel do toho světla a případně zase té duši umožnit skutečně udělat nějakou tu nápravu, co ta duše jeho potřebovala. Hodně často tohle, nebo co jsem měla ty případy, tak to byly kolikrát automobilové nehody, kdy třeba táta neměl možnost se rozloučit se svojí rodinou. A takže tady zůstala jenom čistě kvůli tomu a vlastně tím, že vlastně ta duše to může potom říct. A protože jsme všichni propojení, tak potom on může konečně jít vlastně do toho světla s klidem. Ono by se o tom dalo hovořit opravdu skutečně dlouho, protože těch různých zážitků, příběhů, prostě to už by vyšlo pomalu na knížku. Ale jinak, co ještě se týká, kde třeba se ty ztracené duše berou, nebo jak vůbec my k ním přijdem, tak to je velice taky zajímavý. Zjistilo se, že vůbec největší skladiště ztracených duší, když to tak jako nazvu, tak jsou nemocnice. Protože tam, když si to vezmete, tak tam opravdu umírá hodně lidí a kolikrát ten člověk umře během operace.
A vlastně během té operace, kdy vlastně to vědomí je vypnuté, tak ona, ta duše, je zmatená a vlastně neví, co se děje. A najednou vlastně, že jo, ten člověk umře, fyzické tělo umře, ale ta duše žije dál, že jo, a teď neví, jako, že co se stalo, kam má jít, a je opravdu z toho zmatená. Tam si myslím, že taky hodně potom záleží na úrovni nebo na vyspělosti té duše, čemu třeba v tom životě věřila, a jestli prostě měla nějaké poděky, tak myslím si, že třeba ty vyspělejší duše už by věděly, co se děje, a věděly by si případně poradit, ale hodně lidí nebo hodně duší prostě opravdu jsou ztracený. A pak bohužel teda se můžou dostat do vibračního pole nějakého jiného člověka. Takže to je vlastně tam, kde nejvíc k ním můžeme přijít. Pak samozřejmě personál nemocnic, tak taky jsou v takovém jakoby ohrožení. Další věc, lidi třeba, co holdujou drogám, alkoholu, zkrátka, kde jakoby to vědomí, kde se zaprvé se dostávají do hodně nízkých vibrací. A pak jsou vysloveně jak kdyby otevření všem těmto energiím. Takže to bych řekla, že to je takový nejčastější. Ale jsou třeba ještě výjimky, kdy se to taky může stát, tak to je třeba právě, když maminka během těhotenství, tak je třeba, dejme tomu, prostitutka a provozuje sex, protože sex a milování je rozdíl, při sexu prostě také dochází k výměně energie. A tam může nastat vlastně přenos té ztracené duše do vlastně do toho těla té matky, potažmo vlastně na to dítě, na tu duši toho dítěte. Takže i tyto případy se můžou stát. Abychom to zakončili nebo vyhoupli trošku do nějaké pozitivnější části, je nějaký tip, nebo jdou otevřít nebeské vrata a říct, milé dušičky, pojďte nahoru, nebo se musí řešit individuálně jedna duše po druhé? Takhle. Může se stát, že jeden člověk má na sobě klidně dvě nebo tři duše ztracené. To není zase nic, co by bylo taky výjimečného. A tam se dá třeba jako říct, jako, že v podstatě, aby za prvý on nám řekne, je tam ještě tenhle. A v podstatě se dá poprosit tu jednu ztracenou duši, aby teda řekla těm, co tam jsou, aby ji následovali do toho světla. Ale já osobně při terapiích tak využívám Archanděla Michaela. Prostě tohle je moje realita. Já prostě jsem vždycky věřila na anděly a na jejich pomoc a vůbec věřím tomu týmu, jak bych tak řekla, ať už toho klienta, tak mého týmu, že nám i v těchto případech pomáhají, takže já prosím zároveň o asistenci vlastně tyhle bytosti vyšší. A co je jako vždycky úžasný, tak je to, že vlastně já s tou ztracenou duší komunikuju tak, že ona se mnou mluví skrze toho klienta. A já se ho velice často ptám, jestli už vidí nějaké světlo nebo nějakou bytost, kdo by ho přišel přivítat, kdo by mu přišel pomoct na tu druhou stranu. A buď teda říká, jo, vidím světlo, nebo je tady moje máma, co zemřela, nebo co jí znala třeba z minulého života. A takže já za mě osobně, já práci se ztracenými dušimi miluju, protože je tam na tom úžasný to, že vy nepomáháte jenom duši toho klienta, toho člověka, ale vy navíc pomůžete ještě duši někoho jiného. A většinou jsou to, nebo téměř ve všech případech, jsou to opravdu dojemné příběhy. A ještě o to úžasnější ty konce, kdy člověk vnímá, cítí na základě toho, co mu ta duše říká, že konečně jakoby našel to osvobození. Takže to je pro mě potom takovou tou odměnou, že prostě vím, proč tuhle práci dělám a proč ji tak miluji a proč mám ráda právě práci se ztracenými dušemi třeba. Což bylo takový, jak se říká, odříkaného chleba největší krajíc. Když jsem byla malá nebo v době dospívání, tak jsem si zahrávala klasické vyvolávání duchu a tak dále.
začaly nám doma padat ty obrázky. Tenkrát mi máma říkala okamžitě toho nech a tak dále, takže já jsem si tenkrát zařekla, že už v životě nebudu vyvolávat žádného ducha a tak dále. No a prostě osud tomu chtěl, že tak paradoxně s nimi jako velice ráda pracuju. Ale musím říct, že jsem se děsila, respektive jsem měla strach z toho poprvé, kdy už nebudu mít za zády toho svého učitele, co jsem zapomněla zmínit, že v obou případech mě učil vlastně Antonio Sanjo, americký hypnoterapeut, a prostě absolutně z mýho pohledu je to prostě mistr a boží člověk. A samozřejmě, když jsme trénovali sezení, tak ten pocit, že ho máte za sebou, tak je úžasný, protože je to člověk na svém místě, ví, co dělá a je v tom prostě skvělý. A děsila jsem se té chvíle, kdy se mi tam objeví ta ztracená duše a já ho nebudu mít za těma zády, jako za těmi zády, a že na to budu sama. A objevila se ve mně taková ta malá holka, která právě si zařekla, že prostě už někde nebude vyvolávat duchy a že prostě duchové jsou zlí a můžou nám oblížit a tak dále. A měla jsem malé štěstí, že zrovna ty první ztracené duše, a byly to hned dvě najednou, tak to byly právě zrovna jakoby nádherné příběhy. A nebyly to žádní zlí duchové, takže tam ten strach přešel. A potom samozřejmě, čím toho bylo víc, těch setkání s těmi ztracenými dušemi, tím míň a míň jsem se bála, a teď už to beru tak, že naopak, když se tam něco takového objeví, protože oni se projevují různými způsoby, tak si říkám, je super, tak budu moct pomoct ještě nějaké další duši. Takže tak. Vy jste skvělá. Marketko, máte nějaký svůj nejoblíbenější příběh z praxe? Co se vám stalo? Co je váš jako tak nejmilejší? Nebo kdy jste nejvíc pomohla? Kdy se třeba změnil úplně život? Takhle, já si myslím, že já musím říct, že pro mě jsou osobní všechny ty příběhy, všechny ty případy, protože prostě to, když vidíte po tom sezení, nebo zpětně vám přijde třeba e-mail, zpráva, v čem to tomu člověku pomohlo, tak prostě všechny tyhle příběhy jsou super pro mě. Ale stěžejným případem byl pro mě případ Aničky, a vy jste ho kdysi sdíleli i vlastně rozhovor s její maminkou u vás vlastně na kanálu, za což ještě jednou moc děkuju. A to byl případ vlastně ze začátku, kdy já jsem začínala vlastně s introspektivní hypnózou, kdy jsem ještě právě to sebevědomí nebylo tak moc velké, a ostatně jako člověk s ním bojuje stále. Ale shodou okolností tenkrát se vedle nás vlastně předstěhovala rodina s 22letou dcerou. A nějak jsme se potkali a teď oni byli takový hodně jakože upovídaný, komunikativní, a oni říkali, a my vás potřebujeme. A já opět, jakože proč a to? A oni říkali, my potřebujeme pomoct naší dcerou. Prostě od malička Anička trpěla úzkostmi, panické a taky nemohla jezdit metrem. Ona jako vlastně bez prášku nevylezla v podstatě z domu. Měla různé své nějaké pomůcky, jak jí to pomáhalo, různě přečkat ať už cesty do školy. Opravdu skutečně to měla zlé stavy a nemluvila ani s okolím. A teď, když to na mě tak jako, že vyvalili všechno, tak já samozřejmě se tam ozvalo ta Markéta a takový ten čerký, který říká, no to prostě, to nemá cenu, to nezvládne, že jo, ale zase já jsem říkala, ne, musím to aspoň zkusit, takže jsme se dohodli, že to zkusíme. Sice to bylo ve finále delší, jakoby ten proces, bylo to na 4 sezení, co se tak vybavuju, ale už po prvním sezení tam byly viditelné změny a všímali si toho ještě další sousedé, protože ta Anička začala být komunikativní, takže v tom byla velká změna, že začala mluvit nejen se svými rodiči nebo se svojí rodinou, ale vlastně se sousedy. No a pak vlastně došlo i k odstranění vlastně všech těch úzkostí a těch fobí, co měla, protože měla taky strach právě z jízdy tím metrem.
Takže pro mě tenhle případ byl fakt stěžejním a zejména jako v době nebo v dobách, kdy člověk třeba jako může mít nějaké pochyby nebo si říká, jestli prostě, že ne, vždycky je to všechno jednoduchý a zalitý sluncem. Ale vždycky si v těch chvílích, kdy třeba mi není úplně veselo, nebo nejsem takový třeba optimista, tak si vzpomenu právě na tu Aničku a na to z mýho pohledu, na ten zázrak, co se tenkrát jakoby stal. A vždycky si říkám, že prostě ne, prostě musím vydržet, musím jít dál. Markétko, jste anděl, já vám děkuji a děkuji i všem divákům, kteří doposlouchali až sem. Bylo to s vámi velice příjemné a inspirativní a já držím nám všem palce. Já jsem vám moc chtěla poděkovat za tuhle příležitost, aspoň něco málo sdělit a tak nějak i říct, aby lidi se nebáli čelit svým strachům a svým problémům, protože opravdu skutečně to je ta cesta, jak poznat sami sebe. A opravdu cesty k sobě, takže vlastně teď mi to došlo, že ještě takhle vlastně to zakončuju vlastně tím samým, ale skutečně tohle je to nejdůležitější, protože opravdu ty strachy, všechny ty negativní emoce, tak nás drží skutečně dolů a nedovolí nám zářit naší plný cíle. Takže užívejte života a prostě nebojte se. A moc děkuju. Děkujeme a přejeme všem krásný den. Krásný den. Děkuji.